Čtvrté místo patří další bezchybné dvojici, která reprezentuje sportovní stáj Smaha Dýšina, Balu 1 a Luděk Smaha. V elitní pětce dvakrát Aleš Opatrný. Na třetím místě Berlina a Aleš Opatrný. Czech Equestrian Team. Na druhém místě nejlepší dáma prvního kola mistrovské soutěže. Barbora Tomanová a Sorceres reprezentují jezdecký klub Dance & Jump. Vítězná dvojice reprezentuje Czech Equestrian Team Vali a Aleš Opatrný. Samozřejmě všem dekorovaný blahopřejeme, vítězná dvojice zavádí ostatní do čestného kola.